tohle dám pryč. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Marek Daniel. Marek Daniel je herec, který je zajímavý zejména tím, v jak širokým rozpětí se pohybuje, protože dá se říct, že je to vlastně od Václava Havla až po Tondu Blaníka. Dobře. Což jsou dvě hranice, bych řekl, svým způsobem, no širší už to být politicky skoro nemůže. Dobře. A jsem přišel mě oznámkovat? Ne. Že byste na závěr dal mě třeba šestku. Ne. Ale, ale je to zajímavý taky proto, že ono třeba hrát Havla, to není taková legrace. Jako dostat jako úkol Havla, to když si herec představí, tak ho hned polije horko. Dokonce by mu nejste moc podobnej. Nejsem. Vy vypadáte daleko, jak byste řekl. Jinak. A myslíte spíš líp nebo hůř? To se těžko říká. Takhle, já mám na to svůj názor. Stojíte o něj? Stojím. Stojíte, já vám ho pak řeknu, je to smutný. No ale nicméně, myslím si, že jste se toho zhostil výborně. Děkuju. Oni teda nebyli s tím možná všichni spokojení. Ono hrát takovou... Nebyli. Ono hrát takovou modlu, že jo? Třeba paní Spáčilová nebyla. Počkejte, o té paní nemluvte. Tak ta už má fankluby, já jsem taky v jednom. No. Protože ta v každém článku jenom potvrzuje, co všechno neví. Tak to znáte. To známe. No tak to je už dneska kuriozní figura. Ale my se tady podíváme na takovou ukázku. Máme tady něco. Tohle znáte, to není Blaník. Víte, co to je? Ano, to je Pánské pěvecké sdružení extrémního folkloru Krása. Krása? Ano. Každá Eva trochu rada má, hej, svojho Adama, ty však, děvča, len masužuješ, hej, stále slubuješ, kejca ti už nelubím, tak se radšej do chalana zalubím, lebo preca. Každá Eva trochu rada má, hej, svojho Adama. Dobrý, já to mám rád. Já taky. Keca ti už nelubím, tak se ti do chalana zalubím, lebo preca. Každá Eva trochu rada má, hej, svojho Adama. No. No ale vy máte rád jednu věc, tu já mám rád taky, ona vyžaduje odvahu a je to zvláštní taková disciplína, řekl bych, pro herce krajní, ale když jí zvládne, je to něco úžasného. A to je práce s trapností nebo s trapnem. To jo, to mám moc rád. Že jo? To tady dneska možná předvádím už. No, to zatím ne. Ale to je něco, co vlastně vyžaduje ohromnou odvahu na jednu stranu, protože ono mezi tím trapnem, který baví, a trapnem reálným, to je pár milimetrů. No jasně, no ale jsou k tomu potřeba i ty lidi, kteří to nebaví, aby těch pár, kteří to baví, aby tam vznikla ta atmosféra. Aby toho, měli to trapnost, aby... kterýho oni mají ten požitek. No a pak že? Těch šest tam prostě zajíká smíchy a jsou šťastní a já jsem šťastný s nima. To je správný. No ale že znáte to lidi, pak říkají, tak on hrál takový role a teď. To je, no tak to víte, určitě ještě o tom budete chtít mluvit. Dneska už je to nazdar Tondo, když mě lidi poznají nebo potkají. Dřív to bylo, to je ten, jak hrál v tom. A mně to vlastně jakoby je jedno. Jenom teď už jsem se trošku zamotal. Ani ne. Vraťte mě. A takhle vy chcete vracet? Ne. To jsme si nedomluvili, že já ne, vám nechci vracet, ale no to, ne, že to jsem chtěl říct. Ne, vy jste říkal, že o tom určitě budu chtít mluvit, já jsem přemýšlel o čem. Já jsem si říkal, jak to víte, máme, ale... Máme tady to krystalický trapno, ale tohle to je to trapno, který není zábavný. Ne, tohle je takový to jenom jako intermezzo trapno. Takový to rozehřívací. Ono totiž to trapno vzniká taky, protože část diváků to nechápe, že jo? No přesně tak, no. Teď jde o to, když je víc těch, co to nechápou, tak končí trapno jaksi to zábavný a začíná to reálný. Tam musíte to vydržet. Ne, to tam je pak taková ta... Jak
třeba když se zkoušíte, což s tím nemám velkou zkušenost, ale když se zkoušíte potápět, tak je tam taková ta chvíle, kdy je to strašně nepříjemný a pak ne, že by to začalo být příjemný. Počkejte, ale vy říkáte... Vy jste se sám ještě nepotápěl nikdy. No jako potápím se v Řecku s dětma. Jo, v bazénu. Tak jako... A vy jste se přepnul z trapna do samozábavy, takzvaně. Ale ta samozábava ne. Někdy je taky trapná. Jako. No přesně tak, že, jsme... Že se výborně baví jen ten, co se baví. Jsme tam, pardon. Tak to jsme tam dorazili rychle. Pojďme dál. Pojďme dál. Kam byste navrhoval, že bychom šli? Já nevím, to záleží, co vás zajímá. Nemáte nějaký oblasti, kde si myslíte, že byste byl míň trapnej, víc trapnej? Tak... Do čeho byste chtěl jít? A chcete trapnou nebo netrapnou situaci, ale směr. Jaký směr? Co se vám chce, na co máte chuť? To nechám na vás. Mám hezkou rodinu. Hezkou? No, mám dvě děti. Jo, tak mám je rád. Mám rád ženu. Jo. A tak. Tak to byla pecka, to tu ještě nebylo. No, to jestli to takhle povalíte dál, hele, tak... Ty lidi nebudou chtít jít domů vůbec. Ještě něco? Ne. Já teda bych se zeptal, když tak, jestli vás to neruší, ale na toho Tondu Blaníka. No, co byste chtěl vědět? Já celkem nic, a říkal jsem si, že pro vás by to byla šance něco říct. Já úplně sám od sebe o tom úplně jako mluvit nechci. A máme se tomu vyhnout teda? Ne, nemusíte. Ne? No ne, tak nechcete o tom vůbec mluvit? Ale jo, rád, jenom o, tom, rád o tom promluvím. Jo, ale chcete se k tomu dostat jinudy, jak? Chci se přes tak vás. Začneme jen nápadně. Přes vás. Teď teda, jak říkají rádi často český moderátoři, bych takovým oslým můstkem se zeptal, co ten Blaník. Ale co ten Blaník, jestli ho budem dělat dál, nebo jestli mě baví, nebo na co se ptáte? No, mám tu postavu rád, udělali jsme 4 série, 4. série dokonce bych řekl, že byla nejvyrovnanější a uvidíme, jestli půjdeme dál. Já se napiju. Tady vám nalej, když tak. Jo, nalejte mi, prosím. A jste nějak rychle vyprahlej, ale prosím vás, ono je to unikátní taky v tom, že je to vlastně dneska jediná taková politická satira tady, že jo? No tak... Nebo znáte jinou? Tak asi, já nevím. To tak se napijte a pak mi dáte vědět. To já myslím, nevím. Že není jiná. Já nevím, já fakt nevím. Já to, no, vlastně, no já myslím, já se, že já není to, jiná, no. Já se na to dívám, abych to, vlastně abych to... Ne kontroloval, ale chci vidět, jak ten díl dopadl. Tak si dáme kousek z Tondy Blaníka. Tohle myslím... To je Blaník. Budu telefonovat. Miloši, co je to za otázku? Je to hned vedle Ruska, mají podobnou vlajku, jsou tam komunisti, když to máš rád? No to já vím, že ti tvrdí, kdo ves Číňany až nahrát, ale těch bylo jenom 500. Když zajedeš ty za nima, tak jich bude miliarda. Program. Budeš jim lízat prdele, nic víc. Nazdar, Miloši. Tak jak je? Jaký kurvy? No jo, tak seš ve vládním speciálu, tam jiný kurvy než forejta a mináře neseženeš. Odreagovat. Tak si dej panáka, ne? Jo, schovávaj ti ho. To jsou teda kurvy. No tak zkus pracovat. To tu rudu zažene. Hele, musím končit, volá mi máma. No ale vyhrajete i klasický divadlo, vyhrajete i Shakespeara, že jo? Shakespeara hraju? No, jo, takhle, na hradě, jo, tak ono to je... Vy jste myslel jako Williama, jo? Ne. Já mluvím někdy takových jinotajích. Ono je to jednou za rok a za ten rok se stane tolik věcí. Ano, teďkon zase budeme už třetí, nebo čtvrtý, ne, třetí.
Třetí nebo čtvrtou sezónu budeme hrát na Hradě Se noci svatojánské. Já taky hrál v Shakespeareovi, abyste bez vás. Jak se vám to hraje? Já to mám moc rád. Jo? Je to moje první spolupráce se Skútrama a... Jo, ale vy jste to dělal se Skútrama, jak to bude moderní, ne? Nevím, to se na to přijďte podívat. Já si myslím, že to je dobře udělaný, že to je opravdu dobrá a vznikla tam, ježišmarja, to jsou fráze, fantastická parta. Ano, no, máme se rádi, rozumíme si. A prostě my tam máme, my tam s Pepou Poláškem a s Koptou máme jakoby velkou zábavu těch řemeslníků. Prosím vás, u vás je zajímavý, s váma nějak šli rodiče na psychotesty, protože vy jste nějak nevěděl, co chcete dělat, oni taky ne, ne? To je psychologická poradna. No. Já nevím, jestli to ještě teď bylo to za totality. No, a to já dneska jsem... budou dvě. Cože? Dneska budou dvě. Jako dneska se na tom ještě víc jako pracuje. Jakože bych šel přes dvě. Vy ne. Ty jiný. Vy už jste jako vyřešené, ale... No, no, řekněte teda, tak jste no šel nic, do poradny. Já jsem měl, ne, já jsem měl nějaký trojky a... obava rodiny byla, že bych se nedostal, a asi i moje, to už si nepamatuju, že bych se nedostal na střední školu, tak mě poradili v psychologický poradně. Ne v psychologický, to bylo jinak to slovo. Co to bylo? No, co tam s váma dělali? Jenom mi řekli, ať jdu do Volině. A jdete do Volině, jako kamkoliv do Volině? Nebo oni mi říkali, že se domnívají, že bych mohl uspět na střední škole dřevařské ve Volini. Tak jsem zkusil střední školu... No? Vy jste tam přišel, oni vás vyšetřili. Psychologická. To jsme ale říkali. To jsme říkali. No. O panu Alzheimerovi jste slyšel? Byl velký jedec. Tomu se snažím bránit. No, ale vy jste tam přišel, oni s váma udělali nějaký test? Nebo to seba? Vůbec si nepamatuju. Jako nakonec... No to je pravda, to vlastně. Výsledek... Se tam jak blbej, to je dávno. Výsledek bylo doporučení Volině. Tak no jsem... ne, střední dřevařská ve Volině. Ano, vy to říkáte ano. Tak, že šlo hlavně o to, abyste byl ve Volině a bude to dobrý. No, bez ohledu na to, co tam budete dělat. To bylo nádherný, to byly nádherný 4 roky. No ale oni chtěli, abyste tam šel na tu střední dřevařskou. Ano. Jako, možná by jim nevadilo, kdybyste šel do jiného města na střední. Vy to popisujete, že hlavně do Volině. Ne, tak to už si nepamatuju tyhle ty detaily, ale... To jste tady řekl na začátku. Ale jako kolik mě bylo? Já vím, ale vy jste se vytahoval, že vám řekli, abyste šel do Volině. Já jsem se nevytahoval, já jsem jenom říkal, co si pamatuju. A teď říkáte, že si to nepamatujete. Teď říkám, že říkám jenom to, co si pamatuju. Ne, vy si nepamatujete, co si pamatujete. Vy tak si pamatujete víc, než co si myslíte. Tak to, tak to řekněte vy. Prostě vám řekli, abyste šel do Volině na střední dřevařskou. Ano. Je to tak? No, abych to zkusil. Ne, je to tak? Abych to zkusil. Je to tak? Abych to zkusil. No, ale řekli vám to, abyste abych šel to do Volině abych zkusil na střední dřevařskou. Přijímačky na... Nebo to nebyly přijímačky. Co se dělalo na střední? Se dělali přijímačky nebo ne? Dělali někde. Jo. Kromě dřevařské. Proto... Možná tam byla šance, nebo si mysleli, že jako já na ně... Já nevím, to je prostě, to je na hloubání v almanachu SPŠ Volině. No ne, možná si říkali, že jako dřevo byste tam mohli na dřevařskou, že jako, když vám nic nejde, takže tam vám to půjde. To že? Ne, to se takhle neříkali, prostě ne. Jenom to byla škola, kde chtěli pravděpodobně v té době asi tam dostat nějaký pražáky. No a vy jste tam teda šel a studoval, vy jste to vystudoval? Ano, vystudoval. Jo, no tak, jste šel na vysokou, že jo, tak jsem musel mít... No, na jakou jste šel vysokou? Na JAMU. No to jste nemusel mít tuhle dřevařskou. No ale musel jsem mít maturitu. Musel jsem mít maturitu. Mohl jste mít maturitu. Musel. Nemusel, já myslím, že já záleží, že jste ročník. A to vy nemůžete vědět, ale... Ne. To je dávno, ale... Já to je jedno, takže... 71, myslím, že jsem musel mít... maturitu. Možná se to lámalo v té době, nevím. Jo, na 72, no ne, jo. Protože já jsem šel na JAMU přesně po revoluci. Já jsem se hlásil revoluce na... Revoluce 72 jako? Po sametové revoluci 89, 90 jsem končil ve Volini. Ve Volini, aha. Ředitel napsal, nedoporučuji pro vysokoškolské
studium a já jsem šel na JAMU. A tam jsem měl štěstí, protože se odvíral úplně nově loutkoherecký obor. A můj tatínek v té době už pracoval 20 let v tomhle oboru jako technik. A říkal, pitomče, nechceš na vojnu, tak to zkus. Tak jsem to zkusil a dostal jsem se na loutkohereckou, do loutkoherecký třídy a pak jsem přestoupil na činohru. A když jste skončil na JAMU, tak jste hrál v Brně. Tak jsem hrál v Hadivadle, v Brně 12 let. To bylo dobrý, ne? Nádherný. To Hadivadlo bylo výborný, jo? No, nádherný, úplně. Myslím, že všechny dovednosti, které dneska, jako, dejme tomu, ovládám, tak mě naučilo Hadivadlo. No a co vás vedlo do Prahy? Do Prahy mě nakonec vedla práce a žena. Žena je z Prahy? Ano, ano. Jo. No, ještě něco máte? Můžete pokračovat. Ještě vydejte tady. Jo, to jste měl říct. Kdybychom sem dali cisternu, no, ale... Tak to jste řekl moc hezky. Třeba se z toho vystříháte. Proč? Já nevím. To, lidi u tohle jsou úplně našponovaný u televize. No a vy máte syna a dceru? Syn 6, dcera 4. Hezky. No, Lily a Mauric. Cože? Lily, jak slyšíte. A Mauric? A Mauric po pradědovi. Mauricově mým dědovi. On byl Mauric Daniel? Mauric Daniel, ano. Jo, on je to možná z toho, že vy vlastně příjmení máte křestní, Daniel, že jo? Já nevím, co teď hledáte. Ne, já vám to oznamuju. Jo, jasně, no ale co? Tak Daniel je křestní, ne? Tak jenom je to zvláštní jméno, ale prostě Daniel jsme křestním a dali jsme Maurice, protože Daniel ženě... jste křestní? Příjmením. Jo, já vám dám, napíšete. Málo pijete? Je. Jsem si všiml, že když nepijete, tak máte výpadky trošku. A jinak Daniel jste příjmením, to si pamatujte, no, třeba důležitě. Jste si mohl spáchat. Ale jako... říkal jsem si, že kdybych byl podnapilej na stanici a ptali se mě, jak se jmenuje vaše dcera. Zkuste to říct jako ožralej. Lili Danielová. No ale to je, víte co, budete se divit. A ten chudák, až řekne Mauric Daniel, to jsi zdovolil hodně. Protože to Mauric vypadá, že jako si to vymyslel na místě. Já se ještě dám. No, tak... Asi zrušíme ty další hosty, no, ale... No, mě teď napadlo, že bychom to nějak trapně skončili. Co vy na to? No, jak to záleží na vás. Na mě? No, je to váš pořad. Já vím, no, ale vy jste tady odborník na trapasy, ne? No, no, na trapno, to tady, jako. To tady v podstatě skoro... 60% předvádím. A 40% bylo dobrých. No a je to. Je to? Je to vyřízený. Marek Daniel!